Takže adventní čas. Já vám musím tady ukázat. Tady mám takovou adventně naladěnou kočku. Tak, proč toto téma? Protože se chci věnovat skutečně tomu, abych vám dala pár tipů nebo vůbec zamyšlení nad tím, jak se sklidnit vlastně v době, která by měla být spíš o stišení, o usebrání, o času pro sebe, možná o určitém osobním bilancování, než o nějakém neustálém honění se za něčím a někam, protože všichni prostě si z toho udělají prostě totální honičku. Já se chci podělit jenom o svůj způsob a třeba vás to inspiruje si něco z toho půjčit. Hlavně a první věc, kterou chci říct, je vzít kalendář a naplánovat si to tam. Fakt, ono to vypadá jako banalita, ale já dokud jsem si to neplánovala, tak mě to vždycky nějak převálcovalo a dostihlo. Vzít kalendář a naplánovat si advent. Naplánovat si každou adventní neděli. Naplánovat si na první neděli tu vánoční výzdobu, tu částečnou, ne úplně třeba tu finální, ale aspoň nějakou, která už vás ladí na Vánoce. Takže já co dělám, a to opravdu udělám, že vezmu diář a fakt si do diáře naplánuju advent. Na každou neděli si plánuju nějakou hezkou aktivitu. Každopádně každou adventní neděli si plánuju mít tak hodinku sama se sebou. Zapálím si svíčky a snažím se urvat se i od rodiny a od všeho a být chvíli sama se sebou a tak si přemýšlet sama o sobě. Ale já, kdybych to fakt nenaplánovala, tak se to asi nepovede, protože prostě by mě smetly ty vnější různé okolnosti anebo takový ty vnější stimuly. Takže to je první tip, naplánuj si každou adventní neděli. Druhý tip. Já teda nechci říkat, co byste měli dělat vy, ale co já dělám. Já si naplánuju vždycky, že jdu na rozsvícení na první adventní neděli na rozsvícení vánočního stromu. Já se teda vyhybám cirkusům typu staromák. Jo. Vždycky a všude na všech možných místech se teď rozsvěcují, jak chtěla říct, zapalují. Rozsvěcují stromy. Mě nejvíc vyhuje to tady naše to místní. Jo. Dřív to bylo na Libuši, já bydlím v Písnici a teď se to dělá i v Písnici. Prostě místní lidi vylezou ven. Je to lidový, je to trošku takový cimrmanovský a jako tam jdu v poklidu, potkám se s lidma, pozdravíme se sousedama, je to strašně fajn a je mi úžasně krásně. Letos to bude okořeněný tím, že moje máma zpívá v místním sboru Libuše a babiny tam budou zpívat, takže se na to strašně těším, to bude super, vytáhneme celá rodina a budeme i fandit babičce, aby to tam odspívali hezky. Takže určitě doporučuji prostě naplánovat si tu první adventní neděli rozsvěcení nějakého stromu, ale spíš v té komornější atmosféře. Kdyby to byla Praha, tak já teda upřednostňuji, teď zůstávám tady u nás, jo, ale kdybych vyrazila do města, tak já určitě upřednostňuji náměstí Míru, kde prostě před tím kostelem, tam je to úplně nádherný, je to komorní, i ty trhy mají takový svůj půvab, nejsou takový, já nevím, jak to říct, komerční jako staromák a takový přeplněný jako staromák, takže já osobně Mírák, prostě to je můj tip, jo. Tak to je další tip. Třetí tip je, že si fakt naplánuju i nějakou hezkou aktivitu na každou neděli. Ať už je to, že si s kamarádkou někam vyrazím, nebo že se jdu tady projít jako po okolí, nebo že vyrazíme s rodinkou na nějakou aktivitu. Vždycky se tam snažím dát aspoň jeden nějaký vánoční koncert, ale ono je to vlastně jedno. Nebo se jenom projít do vánoční Prahy a nespěchat. Jo? Na to navazuje můj další tip. Určitě strašně ráda někdy jdu takhle sama po Praze a nespěchat. Pokud u toho nějaký dárek koupím, tak koupím, když ne, ne. Ale není to účel. Spíš tak jako jdu, zastavím se někde třeba na kafe, ale hlavně vnímám tu atmosféru, vnímám lidi a jak nespěchám, tak se napoju na tu krásnou Prahu a na lidi okolo a ono nakonec vždycky z nějakého obchodu nebo z nějaké kavárny zní ta vánoční hudba a vždy se mi
Při každém adventu najednou stane takový vzácný okamžik, kdy vím, a teď je to tady, že na mě jako vleze vánoční atmosféra. A je to takový ten moment, který se nedá naplánovat, prostě se přihodí. A najednou já si říkám, jo, teď je to ono, teď je to tady. A musím říct, že mě to vždycky dojme, až jako mi vlezou slzy do očí. Tak si pro ten moment chodím, ať už je to staré město, malá strana, kampa, prostě je nutný nespěchat. A já myslím, že to se dá zažít i na venkově, jak se díváte do oken lidem, to stišení, to, že se nespěchá, že bez účelu jenom tak se někam projdu. Další tip, dárky. Já teda za prvý teda si vždycky říkáme jeden, jo. Nakonec teda většinou u jednoho nezůstane, ale já si zároveň zatím nehoním. Já prostě, když nějak chodím účelově i za klienty nebo pracovně někde a najednou něco potkám něco, co sama mám ráda, tak to koupím ve více kusech. Já nevím, třeba kvalitní olivový olej, jo, nebo nějaký super duper kafe, jo, nebo něco takového, nebo čaje. A knihy, taky knihy hodně. A prostě to koupím ve více kusech a říkám si, ono si to potom svýho majitele najde. A taky, že jo, většinou si to tak hezky se trefím, ono se to vždycky tak hezky rozdá a vždycky se to hodí. Takže dárky, takhle, pro moje blízké, tam to trošku řeším, tam se zeptám, ale tam mám stejně nejradši společný zážitky. Prostě teď se těším, že pojedeme všichni, celá rodina na hory v lednu a to je prostě pro mě dárek, tečka. Já fakt nic nechci. A pokud se mě moje rodina ptá, jako co, tak vždycky říkám hlavně něco, co se dá sníst, anebo prožít, zažít, odžít, kultura. A já říkám, teď to nemusí být drahý, to můžou být lístky do kina, to můžou být lístky do divadla, to je jedno, ale prostě něco, co se dá prožít. Určitě ne, odmítám předměty nějaký do poliček, teda to nesnáším. Eventuálně možná nějaká kvalitní voňavá svíčka, ale ani jako to ne, protože aby byla fakt přírodní nebo nějak kvalitní, tak to už je moc zbytečně drahý, tak to nechci, ať se někdo dělá škodu. Takže s dárkama si vůbec nedělám hlavu. Tak. No a hlavně si, a to je poslední věc, každou adventní neděli se snažím trošku nějak meditovat, usebrat a být sama se sebou a víceméně si tak trošku bilancovat ten rok, tu dobu, ten čas, co mi to dalo, vzalo v tom roce, co se mi povedlo, co bych chtěla tak dál, jo. A vždycky tam si hledám za jako vy v každý té adventní neděli, za co vlastně chci poděkovat tam někam nahoru, za co jsem vděčná životu, sobě, to je jedno. Ale taková to vyjádření vděčnosti a poděkování, to mě vede do pokory a já myslím, že v té pokoře je to vždycky správně. Takže já bych vám chtěla popřát krásný, stišený advent, odpojit se od toho vyšilování okolo a pojmout to jako čas pro sebe, pro sklidnění, pro rodinu, pro čas, pro svoje drahé, pro svoje nejbližší. Věnovat se jim tak, jak se jim třeba přes rok nemáme čas věnovat. Tak ať máte krásný advent a ať si to užijete, ať je to to ladění na ten hezký den. Takže krásný adventní čas. Ahoj.